Perfektní. Díky moc, že jste přišli na tenhle panel. Zrovna jsme s Františkem říkali, že nás vždycky překvapí, že lidi chodí na regulaci. Budem se tady zhruba hoďku a půl věnovat tomu, co aktuálně se v regulacích, zejména v Evropské unii, děje. Probereme si trošku MIKU, což je asi teďka nejaktuálnější věc. Mrkneme na CFR, CBDC a uvidíme, kam se dostaneme. Já bych tady rád přivítal své spolupanelisty. Tomáš Elbert z Blockchain Legal. Asi dám pak pánům možnost se představit trošku podrobněji. František Vinopal z ČKMA, Oldřich Paslar z Rockaway Blockchain Fundu a pan Kovařík z Evropského parlamentu. Jemu bych chtěl poděkovat o to víc, že když to tak řeknu, našel odvahu přijít velmi pravděpodobně do ne zcela přátelského prostředí, protože si dokážu představit, že tady bude velmi velká skepse k regulaci, takže to moc děkuji. Ještě vás, pánové, poprosím, jestli krátce o sobě trošku něco řeknete a pustíme se do toho. Dobrý den. Tak mé jméno je Tomáš Elbert, já jsem tady z advokátní kanceláře Blockchain Legal. Já jsem někdy v roce 2016 začal s klientem řešit nějaký token sale a od té doby vlastně sleduji, jak ta regulace nějakým způsobem se nás začíná víc a víc týkat, takže to pro mě jako advokáta začíná být zajímavější, ale taky náročnější a náročnější odvětví. Blockchain Legal, kancelář menší, středně velká, která se soustředí vyloženě jenom na klienty v oboru kryptoaktiv, takže od směnáren přes správu aktiv, portfolio management, těžbu, kolektivní investování a podobně. Díky. Dobrý den, moje jméno je František Vinopal, jak mě tady představil Kirill a jsem tady za Českou kryptoměnovou asociaci, což je platforma, která zastupuje ty nejvýznamnější kryptopodnikatele na českém trhu. Ke kryptu jsem se historicky dostal přes Daniela Houško, Romana Valihracha, což jsou zakladatelé kryptoměnové brány Confirmo. Určitě budete znát, když si něco nakupujete na Alze. A kryptoměnové burzy CoinMate, když si chcete koupit nebo směnit nějaký krypto, nějaký Bitcoin nebo Litecoin, kde mám na starost právní záležitosti. Česká kryptoměnová asociace má jeden z jejich hlavních cílů je kultivace trhu a samozřejmě prosazování zájmu jejich členů a regulace je jedním z významných prvků toho, co nás do budoucna ovlivní. Takže proto jsem tady a děkuju moc za pozvání. Super. Ještě bych se mohl představit já sám. Já jsem Kirill Uran, jsem ze SimpleTax a ze Simplo. V podstatě, co řešíme, tak řešíme daně a právo pro digitální podnikatele. To krypto je velká součást toho, co je náš denní chleba, ať jak už se, co se týče daňové stránky, tak i co se týče nějaký realizace projektů nebo regulatoriky. Takže jako Tomáš také z advokacie. Takže dobrý den. Moje jméno je Oldřich Peslar, já pracuji jako Head of Legal v Rockaway Blockchain Fund. Já osobně jsem involved v kryptu od roku 2017. Napřed jsem se zaměřoval na fintech a pak to bylo nějak jako přirozený vývoj do blockchainu. Od 2018 jsme z Rockaway začali investovat. Jsme například seed investor v Solaně. 2020 jsme spustili náš VC fond. A narealizovali jsme přes 100 milionů dolarů a investujeme globálně do nejrůznějších projektů, ať už jsou to burzy, DeFi projekty, aplikace. A tenhle rok jsme spustili i Yield fond, který má jinou strategii, který je v Lichtensteinsku. A využíváme tam DeFi strategie pro to, aby jsme generovali yield pro investory. Takže náš intention, náš úmysl je, aby regulace krypta v Evropě byla ta nejskvělejší, která může být, protože pokud tady vytvoříme prostor pro inovace, tak z toho budou jenom všichni profitovat. No a já osobně se momentálně dost zabývám regulatorikou a tady s Ondřejem diskutujeme často i jak by ta regulace mohla být. Takže děkuji.
Dobrý den, děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Mé jméno je Ondřej Kovařík, jsem od roku 2019 poslancem Evropského parlamentu. Měl jsem možnost být autorem zprávy Evropského parlamentu k digitálním financím v roce 2020 a na základě toho jsem se stal i jedním z členů toho vyjednávacího týmu Evropského parlamentu, který se zabývá jednak nařízením o trzích s kryptoaktivy, čili s MiCA, ale teď v poslední době i revidovaným nařízením o transferu fondů, na které se vztahují nějaké nové povinnosti právě v oblasti krypto. Takže hodně se těším na dnešní debatu. Doufám, že ta diskuze bude věcná, ale za mě je zásadní mít možnost diskutovat o regulaci, o její podobě a o jejich dopadech, zejména s těmi, na které vlastně bude dopadat primárně. Protože vždycky je někdo, na koho ta regulace, nebo komu ta regulace přinese nějaká nová práva, případně povinnosti. Myslím si, že to je v tomto ohledu naprosto zásadní a nebudou to pouze různé dohledové orgány, ale myslím, že z velké části to budete právě vy, případně všichni ti, kteří mají nějaké projekty různého charakteru, které se věnují kryptoaktivům. Takže moc se těším na dnešní debatu a myslím, že můžeme začít. Super. Já jenom trochu hodím do kontextu. My se hodně, zejména v první půlce, budeme bavit o předpisu MiCA. Ten je hojně diskutovaný a abychom si tak trochu srovnali hladiny, tak jelikož tady mám vedle sebe asi největší odborníky, co tady v Čechách na to můžeme z různých sfér sehnat, tak já se dneska trošku hodím do role, dejme tomu, poučeného laika a budu pokládat hloupé dotazy, na které bych chtěl dostat chytré odpovědi. Začnu u Toma, jenom ať si srovnáme hladiny. Můžeš, Tome, nám říct, co vlastně ta MiCA je, co přináší, jak koncepčně zapadá do toho, co tady už známe, vlastně co to je za předpis? Jo, díky, Kyrile, tak já to nějak stručně zkusím, aby se to nezvrhlo v přednášku. MiCA je taková útla, možná středně velká knížka, takže ono jako to zestručnit bude velký zjednodušení, ale možná pro ten kontext je dobrý si říct něco málo k těm východiskům MiCA. Vlastně v roce 2018 začaly evropské autority ESMA, EBA, orgány pro trhy s cennými papíry a pro bankovnictví, vlastně zkoumat ten kryptoaktivní trh v Evropě a dospěli k nějakým závěrům 2019 doporučením, které dali Evropské komisi, a když to hodně zjednoduším, tak vlastně zjistili, že v Evropě máme dvě issues, dva problémy, a to jednak, že jsou tady security tokeny, které některé členské státy považují za investiční nástroje, regulované nástroje, a jako takovým k ním přistupují, velká část evropských států nikoliv. A ten druhý problém potenciální, který tam vlastně ty autority viděly, bylo, že celá škála kryptoaktiv vůbec není žádným evropským předpisem regulována. A plus jako viděli, že vlastně jednotlivé členské státy, ale myslím, že to byla pouze asi Malta, Francie, začaly přijímat nějaké národní režimy a tudíž řekli, tohle je riziko pro ten evropský jednotný trh, ten se nám tady bude drolit a Evropská komise měla by si s tím něco dělat, zvážit, jak to vyřešit. Důležitý je, že v roce 2019 taky vlastně prosákly ty informace o tom, že Facebook připravuje globální stablecoin Libra, pak to bylo i oficiálně potvrzeno, Facebook skutečně velmi aktivně na tom pracoval. No a vlastně v návaznosti na to a nějaké konzultace, které komise začala provádět, se začala rodit ta MiCA, tedy návrh nařízení o trzích s kryptoaktivy, Markets in Crypto Assets Regulation, který byl zveřejněn v roce 2020, a v podstatě, jak se teda postavila komise k tomu problému, řekla, ty kryptoaktiva, která dosud nebyla nikterak regulována, je potřeba zregulovat a v podstatě uděláme to obdobně, jako jsme regulovali doposavať ten finanční trh, tedy vzali směrnici MiFID
o trzích s kryptoaktivy a nějak, o trzích s finančními nástroji, pardon, a nějakým způsobem ji přizpůsobili na kryptoaktiva. A tím výsledkem tedy je, že vlastně máme takové komplexní nařízení, které by mělo jednak regulovat veškeré poskytovatele služeb souvisejících s kryptoaktivy, to znamená od směnáren přes správce portfolií po poradenské služby například. Dále bude regulovat, jakým způsobem vůbec ta kryptoaktiva můžete vydávat, že musíte zveřejnit white paper, co přesně by ten white paper měl obsahovat, jaké požadavky vlastně na toho vydavatele jsou kladeny i na to vlastně řešení toho tokenu nebo jeho systému toho vydavatele. Třetí oblastí nějaký povolovací režim pro stablecoiny a čtvrtou oblastí vlastně nějaká snaha zavést pravidla proti manipulaci s trhem, takže typicky takové ty pump and dump schémata, insider dealing a podobné věci, kterých se v kryptu určitě děje hodně jako jinde, tak ty postihnout. Takže to jsou asi tak jako hodně v krátkosti. Možná ještě k tomu, kdy ta Mika nás čeká, co to znamená. Podle těch informací, co máme, možná si to tady dneska upřesníme ještě, tak vlastně Francie v rámci svého předsednictví Evropské rady by měla do jeho konce dotáhnout to finální znění, to znamená tento měsíc. Tento měsíc bychom mohli mít skutečně finální znění nařízení MiCA, což znamená, že pak budeme mít nějaký rok a půl nebo dva roky podle toho, v jaké podobě bude schváleno do účinnosti a pak jsou tam teda nějaká přechodná ustanovení, ale vlastně MiCA tady s námi s největší pravděpodobností od roku 2024 bude a musíme se na to připravit. Super, děkuju za úvod, to bylo za mě vyčerpávající o tom, o čem MiCA je. A než se pobavíme o tom, jaký to má dopady, tak jakož tady máme Ondřeje, který byl v podstatě minimálně nejblíž asi z nás ze všech kuchyní, kde se ta MiCA uvařila, tak jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá, jak v praxi v podstatě nějaký takovýhle předpis se vytvoří, jakou kvalifikaci mají lidé, kteří ho vytvoří, jak v podstatě MiCA vznikala. Tak to je poměrně komplexní otázka. Tady už vlastně padlo to, že nějaké zárodky toho nařízení se objevily už v roce 2018, což v zásadě to expertní stanovisko dodali ty agentury, které mají za úkol sledovat jednak bankovní sektor a jednak trh vlastně s cennými papíry na evropské úrovni. Takže tam si myslím, že ta expertíza je samozřejmě, ale bavíme se zase o sektorech, které se rekrutují z té tradiční oblasti poskytování finančních služeb a těch tradičních finančních produktů. A následně to prošlo nějakým interním procesem v rámci přípravy ze strany Evropské komise, na čemž pracovali zejména tedy experti z Generálního ředitelství pro finanční služby DG FISMA. A pokud jsem měl správné informace, tak v rámci té přípravy jednak proběhla takzvaná veřejná konzultace někdy na přelomu roku 2019-2020, což je proces, kterým si Evropská komise dopředu testuje některé teze, které by chtěla následně do toho nařízení promítnout. Buď se v rámci té veřejné konzultace objeví už to nařízení v nějaké předběžné podobě jako takové, anebo se objeví právě ve smyslu nějakých principů nebo tezí, které se tam mají odrazit a komise k tomu sbírá příspěvky vlastně od veřejnosti, ať už od veřejné správy, od biznesu, od jednotlivců, je to opravdu jako velmi různé. A následně k tomu Evropská komise v průběhu roku 2020, dokud to nezastavil úplně COVID, organizovala takzvané, myslím, to se jmenovalo Digital Finance Consultations Days a jeden z prvních dokonce proběhl v České republice ještě v únoru v roce 2020, čehož se účastnili zejména asociace fintechové a vlastně zájmová sdružení. V rámci toho komise sbírala nějaké další vstupy do toho nařízení. My jsme v roce 2020, když jsme připravovali zprávu v Evropském parlamentu, tak jsme nevěděli, jestli komise skutečně dodrží tu svoji původní ambici, to znamená, že předloží to nařízení někdy prostě po létě toho
roku 2020, a to zejména z toho důvodu, že komise opravdu odkládala všechny možné legislativní práce kvůli covidu na později. Nicméně, a tam si myslím, že opravdu velikou roli sehrál ten připravovaný projekt Libra, asociace Libra, Facebook a dalších společností, kdy tam vznikl opravdu velký tlak na to, aby Mika byla předložena v termínu. To je jedna z těch kuchyní, to znamená, tam se připraví ten úvodní návrh ze strany Evropské komise, schválí to kolegium, následně se návrh zveřejní a předkládá se jak členským státům do Rady Evropské unie, kde zasedají vlastně všechny členské státy pod rotujícím předsednictvím, aktuálně je to Francie, a do Evropského parlamentu, kde to dostal přidělen výbor pro hospodářské a měnové záležitosti, ve kterém zasedáme. Evropský parlament si vybral zpravodaje, poslance z německé CDU Stefana Bergera, a ten vlastně jakoby řídí ten proces na straně Evropského parlamentu. To znamená to též, co dělají ty předsednické země na straně rady. My jsme se dostali do situace, kdy zejména na půdě Evropského parlamentu i k naší nevoli to nařízení získalo velmi velké zpoždění. Opravdu jako zdrželo se to z různých důvodů, o kterých můžeme spekulovat, ale členské státy se shodly poměrně rychle a tam to vlastně vyjednávají většinou experti zastupující buď dohledové orgány, anebo ministerstva. To znamená, za naši stranu, pokud se mohl být u těch příprav různých rámcových pozic za Českou republiku, tak tam hlavní roli hrálo ministerstvo financí ve spolupráci například s Českou národní bankou, ale vím, že byly vedeny i některé konzultace právě vlastně se zástupci industry, aby vlastně v té rámcové české pozici do těch jednání byly zohledněny i vlastně tyhle ty pohledy. A v podstatě my jsme se dostali dnes do situace, kdy jak členské státy, tak Evropský parlament mají svoji pozici a v nějakých meziinstitucionálních jednáních, v jednom slově trialogu, se dojednává ten finální text toho nařízení. Tady bych jenom doplnil pana kolegu ohledně toho, skutečně Francie chce uzavřít to jednání do konce tohoto měsíce. My máme naplánováno jednání 14. a 30. června, to znamená, to může být opravdu na poslední chvíli, uvidíme. Nicméně já bych byl trošku méně optimistický z hlediska toho finálního termínu, kdy může Mika vejít v platnost, protože i pokud se francouzskému předsednictví podaří dosáhnout té dohody, tak to bude dohoda, řekněme, na politické bázi. To znamená nějaké pohledy na jednotlivá ustanovení, ale ta textace musí projít ještě právní kontrolou, nějakou konzistentností a tak dál. A tam si můžeme představit, že to může trvat vzhledem k tomu, jak je to komplexní text a je potřeba ho přeložit do dalších jazyků a tak podobně, tak si můžeme představit, že to může trvat ještě několik měsíců, než tu dohodu z trialogu posvětí jak plénum Evropského parlamentu, tak všechny členské státy. Já jsem upozorňoval kolegy z českého předsednictví, kteří od 1. července začínají, že si myslím, že oni budou ti klíčoví, pokud se podaří dohodnout ten základní text, tak na nich vlastně bude, řekněme, ta pilotáž toho finálního schvalování. A pak teprve od té doby může běžet lhůta 18 až 24 měsíců, podle toho, na čem se ve finále shodneme, než vejde Mika plně v platnost. Takže já bych se tady možná někde upínal k roku 2025 jako reálný termín, kdy bude Mika plně v platnosti. Super. Františku, vy jako čekama a předpokládám, že očekával bych, že budete mít nějaké lehce lobistické ambice nebo ambice ovlivnit ten předpis. Zapojovali jste se do toho nějak? Nebo? Aha, jo, děkuju za ten dotaz. No, jak jsem vlastně zmínil na začátku při představení, tak jako Česká bankovní asociace, tak i Česká kryptoměnová asociace samozřejmě má lobistické tendence, to znamená snaží se chránit zájmy svých členů, což jsou teda ty kryptospolečnosti, a Mika je opravdu jako má zásadní dopad do fungování našeho biznisu, respektive biznisu našich členů. Tady bych si jenom úplně na začátek dovol upozornit, že evropští regulátoři kryptoměny sledují minimálně od roku 2013. Já jsem teda ještě pracoval na ministerstvu financí a už vydávali vlastně první, EBA vydával první varování, které se týkalo rizik, které jsou spojeny s virtuálními aktivy. A to dále pokračovalo po vlně ICOs, které jako všichni víme, jak dopadly.
Takže asociace velmi, bych řekl, blízce spolupracovala hlavně s Českým ministerstvem financí, protože když jsme dostali první text nebo draft podoby té MIKY, tak nebyli jsme moc nadšení, musím říct popravdu, protože bych řekl, že na evropské úrovni, stejně jako na české, byla ta atmosféra taková, že kryptu nechceme pomáhat, nechceme mu teda ani škodit, to znamená, nebude se mu moc věnovat. Nicméně ten trh vyrostl tak rychle a do takového objemu, že už vznikla politická poptávka potom ty rizika pro ten segment mitigovat, respektive, že už ta, řekněme, voličská základna lidí, kteří operují s kryptoaktivy, je natolik velká, že politicky se vyplatí už přijmout nějaký akt a říct, že vykonáváme v tomto smyslu nějakou činnost. Takže evropský regulátor, když bych to opravdu měl zestručnit, vzal stávající finanční regulaci, která se týká úpravy cenných papírů nebo investičních nástrojů, a podřadil pod to kryptoaktiva, jak tomu dnes říkáme, předtím to byly kryptoměny, což bylo minimálně nešťastný, musím říct teda. A naštěstí se po několika iteracích, jak s Evropskou komisí, tak potom v rámci, říkám, konzultaci s ministerstvem financí, který potom my jejich prostřednictvím na evropské úrovni jsme se dostali k textu, který aspoň respektuje základní fungování obchodních modelů těch jednotlivých členů, jsou to burzy nebo kryptoměnové platební brány. Nicméně pořád, jako za mě můžu říct, že z toho pořád nejsme nadšeni, pořád tam jsou určitý segmenty, které by si potřebovali sednout, potřebovali by si možná trošku víc času na to těm policy makerům vysvětlit, jak ten sektor funguje. Nicméně to, že MIKA bude přijata, ať to bude v roce 2024 nebo 2025, je fakt, se kterým se musíme smířit. Takže to se týče nějaké, my tomu právníci říkáme, hmotně právní části, že my budeme muset respektovat nějaká pravidla, budeme muset získat povolení, s ním jsme všichni smíření, uděláme maximálně se budeme snažit o to, aby jsme byli připraveni, aby jsme nadále mohli poskytovat vám služby a umožnili jsme adoptovat krypto v České republice, pokud možno co nejrychleji. Nicméně spíše o co mám obavy, o tu procesně právní část nebo tu administrativní část, kdy bude záležet, jak na to bude připravený samotný regulátor, a to je v České republice Česká národní banka, protože ta administrativní zátěž, která bude s povolovacími řízení, s dohledem, s proškolením zaměstnanců, bude obrovská. Takže trošku se omlouvám, že jsem utekl teda od toho, jestli jsme se podíleli nějak, ano, podíleli jsme se, ale nicméně jako ve mně to pořád vře. Já jsem včera měl setkání s bankami nad téma MIKY. Byla tam zástupkyně z České národní banky a trošku se děsím toho, zatím toho přístupu těch samotných regulátorů k tomu, že mají tento sektor dohlížet, a pokud se nemá stát to, že ta regulace půjde vlastně proti tomu samotnému odůvodnění, že má podpořit inovace, což bychom všichni tady měli chtít. Evropa dnes už není jako tou průmyslovou velmocí, co byla kdysi. Těžíme z nějakých benefitů našich předchůdců. A tady je nějaká možnost pro to být opět zase v něčem globální jednička. Tak se bojím, aby to asi neskončilo na regulace, jako v poslední době u spousty věcí. Oldřichu, stejný dotaz? Stejný dotaz na tebe, takový blockchain fajn, vy jste zase z jiné části biznisu. Jak vy jste se na tom měli možnost podílet, neměli, máte jeden z největších fondů tady v Evropě, takže jestli jste do toho vy nějak zasahovali, případně jak to do vás zasahuje? Takže díky za otázku. Takže my, když jsme viděli, že MiCA a TFR, což je ještě návazné nařízení, které reguluje ještě trochu něco jiného ohledně kryptoaktiv, tak co jsme udělali je, že jsme si vzali návrhy, které se nyní projednávají v trialogu. Opravdu jsme šli jako one by one, ustanovení po ustanovení, a pokládali jsme si otázku, jestli to má nebo nemá smysl.
Následně z toho vyšla nějaká analýza, já jsem ty analýzy publikoval, jeden z nich se jmenuje Silicon Continent, protože já vlastně jako věřím, že tohle je jako extrémní oportunita pro Evropu se dostat na špičku, ale zároveň jako regulace může být dobrá a špatná. Jo? A teďka jakým způsobem půjdeme. No a z těch analýz vyplynulo, že něco je OK, bude to přinášet transparenci, třeba když bude vydávat někdo tokeny, bude muset mít white paper, který notifikuje regulátory principiálně. Si myslím, že na tom jako není nic špatného, protože ten space je jako plný skamů často, ale zároveň tam je spoustu super, super projektů, takže transparentnost, ano. Na stablecoiny, to bych zase naopak, to bych hodnotil velmi spíš jako negativně, protože ta regulace je velmi heavy a samozřejmě s tím nedávným pádem Terry a UST, tak ta diskuze samozřejmě je ještě jako hlubší. No a takže my jsme udělali ty analýzy, pak jsme tady oslovili Ondřeje, že bychom vlastně ty naše názory chtěli nějakým způsobem prezentovat, takže Ondřej nám zprostředkoval vlastně meeting v Bruselu s participanty z komise, z rady a z parlamentu. Já bych chtěl určitě Ondřejovi tady poděkovat za tu oportunitu, protože tak si myslím, že by jako naše společnost demokratická měla fungovat, zkrátka je tady industry a chceme mít hlas a měli jsme tu možnost mluvit, jeli jsme tam s Peter Groskopfem z Unstoppable Finance a s Julian Nivotem z Ledgeru, takže jsme každý vlastně zastupovali trochu jiný segment industry a každý jsme tam prezentovali naše názory, naše findings a myslím si, že tam byla i zajímavá debata, vlastně byli tam lidi z Evropské komise, kteří se zajímali o DeFi, protože zkoumají, jak by třeba v budoucnosti mohla vypadat nějaká úprava DeFi. Byly tam jako zajímavé otázky na unhosted wallet, to znamená, to jsou vaše peněženky, co máte na Ledgeru nebo v Metamasku a jak ta regulace s tím jako je kompatibilní a jak by to nemělo nebo nemělo jako fungovat. A zároveň jsme involved s Blockchain for Europe, což je asociace na úrovni EU, je tam spoustu lidí z biznesu a nějakým způsobem oni taky pracují s regulátory nebo s policy makers z rady, z komise, z parlamentu. No a vzhledem k tomu, že ty předpisy jsou nyní v tom trialogu a vlastně se řeší tři verze různě jednoho předpisu, tak si myslím, že teď jako je ještě stále jako možnost to možnost diskutovat a vést dialog s těmi key decision players a zkrátka udělat tu regulaci tak, aby nejenom se zachovala consumer protection, což je jeden jako z cílů regulace, ale aby tady byl i prostor pro inovace. Protože pokud tady prostor pro inovace nebude, tak zkrátka my se proregulujeme k tomu, že tady žádná inovace nebude. Psal o tom Seth Hartline z Ledgeru, on je Global Head of Policy v Ledgeru a on tam právě srovnával USA versus EU. A ten článek byl spíše právě kritický, protože psal, že v Americe je stále ještě prostor pro podporu podnikání podnikatelů, když to v Evropě je spíš ten přístup mitigování rizik, kontrola. Možná Ondřej se mnou nebude souhlasit, nevím, ale mně to tak trochu přijde. Takže třeba moje osobní vize je, že ještě dokážeme teďka, jak je to v tom trialogu, ty Mike a TFR, že dokážeme udělat tu regulaci takovou, aby tady ta inovace byla a aby jsme se třeba na tu špičku mohli ještě dostat. Děkuju moc. Ondřej říká, že se vede stejně tak jako František, že se vede nějaký dialog, že to pořád je ve hře s někým, kdo rozhoduje. Já jsem se chtěl zeptat, kdo rozhoduje? Kdo jsou v podstatě ti, kdo na konci budou hlasovat, kdo rozhodnou o tom, jakou to bude mít povahu, ten předpis. A to zejména v tom ohledu, jak moc tomu rozumí. Já chápu, že se to nahrává a že to jsou kolegové, takže to klidně zobecněte na maximální míru, ale zajímá mě,
jaký je vlastně stav poznání lidí, kteří nějakou takovou regulaci připravují? To je, myslím, docela dobrá otázka. Děkuju za ní a myslím si, že i ten, řekněme, i ta škála toho poznání a seznámení se s tím tématem je velice široká. Jo. Samozřejmě to vyplývá i z toho, jak fungují ty jednotlivé instituce. To konečné rozhodnutí bude rozhodnutí společné mezi Radou Evropské unie, to znamená členskými státy, které ve většině musí jaksi jako se vyjádřit kladně k té verzi. Tam teď tu diskuzi teda pilotují Francouzi, kteří předsedají radě, a od 1. července to bude Česká republika. A tam musím říct, že obecně platí, a ta rada v tom má jistou výhodu, je, že ona funguje opravdu ve velikém počtu formací a ti lidé, kteří sedí na těch zodpovědných pracovních skupinách, jsou většinou lidi, kteří se tomu věnují v rámci těch svých domácích státních zpráv. To znamená, jak tady říkali František, ministerstvo financí, případně Česká národní banka za Českou republiku, ale vlastně tihleti experti tam sedí opravdu ze všech těch členských států. Takže tam si myslím, že ta, řekněme, míra poznání je relativně vysoká, ale samozřejmě pořád jsou to lidé, kteří jsou primárně zvyklí diskutovat a regulovat jinou oblast finančních služeb. My jsme v trošku jako nezvyklé situaci u toho nařízení MiCA právě proto, že ta regulace se snaží vstoupit do nějakého sektoru, který aktuálně na evropské úrovni, celoevropské úrovni regulaci nemá. Má třeba dílčí regulace v Německu nebo dílčí regulace ve Francii, existují nějaké modelové regulace ve Švýcarsku, v Singapuru, v jiných jurisdikcích, ale není tam ta celoevropská. To znamená, jako musíme to brát i do jisté míry s tím, že i ty zástupci těch dohledových orgánů nebo regulátorů v podstatě vstupují na nějaké území, které nemají jako běžně ve svém popisu práce. A ze strany Evropského parlamentu tam je to také různé. Jako to finální slovo musí dát poslanci, kteří jsou zvoleni v evropských volbách, kteří zasedají zejména teda v tom výboru pro hospodářské a měnové záležitosti. A já tam znám řadu kolegů, například i z pirátské strany z České republiky, kteří například mají velmi dobrý vhled do těch věcí, ale který například vůbec nekonvenuje s tím vhledem, který má ta jejich politická skupina. Ty se na to dívají úplně jiným způsobem, ta většina. Já vycházím především z toho, že my bychom měli jako poslanci být opravdu maximálně schopni naslouchat názorům průmyslu, naslouchat samozřejmě názorům i například spotřebitelských organizací, naslouchat názorům dohledových orgánů, ale vlastně měli bychom si udělat co nejširší obrázek o tom tématu, protože pak a zejména teda u tak vlastně komplexního nařízení, jako je MiCA, se může stát, že budeme střílet trošku naslepo. Jo. A já teda myslím, že z toho vyjednávacího týmu je určitě několik kolegů, kteří jsou v tom velmi, velmi zběhlí, ale jenom třeba pokud můžu dát příklad ještě z roku 2020, kdy jsme vedli parlamentní debatu na plénu o té naší zprávě, kterou jsem sepsal k digitálním financím obecně, tak tam v zásadě vystoupilo asi 30 poslanců a mluvili o dvou tématech. Libra a digitální euro. Nic jiného se tam neprobíralo. Opravdu jako tohle to byly dvě témata, které je zajímaly a ke kterým se chtěli vyjádřit v té veřejné diskuzi. Jakkoliv podle mě ta oblast digitálních financí, finančních inovací a kryptoaktiv má neuvěřitelný množství témat, o kterých je možné vést tu debatu, tak řekněme, v té veřejné diskuzi rezonovaly jenom tyhle ty dvě. Což taky ukazuje například to, že je tam potom úzké zaměření na některá, řekněme, výsostně spíš politická než technická témata, které někteří kolegové prosazují. A tak jsme se vlastně dostali i do toho nešťastného hlasování o možném zákazu proof of work v rámci MiCA. Takto jsme se dostali třeba i do té diskuze o unhosted wallets v rámci TFR, kde opravdu se tam objevují a podobně například se dostáváme do nějakých problémů v rámci kompatibility s předpisy na praní špinavých peněz, protože u některých těch kolegů převažují
zejména ty politické priority, ty politické náhledy, aniž by potom byli schopni v plné míře dohlédnout, co to vlastně bude znamenat v praxi. A proto já si myslím, že je důležité mít neustále tu zpětnou vazbu z průmyslu, aby bylo zřejmé, jako například z Blockchain for Europe, já jsem na telefonu v podstatě každý druhý den, abychom byli schopni si jasně říct, na které ty věci se musíme zaměřit, abychom nevyvolali nějaké dopady, které nechceme. A které věci naopak třeba můžeme posunout spíš do třeba roviny nějakých politických deklarací nebo vyjádření, aniž bychom k tomu vlastně vytvářeli tu hmotnou normu. Super, děkuji moc za insight. Já se Tome zeptám rovnou, vy zastupujete určitě dost kryptobiznisu, co ty vidíš, že jsou už ty konkrétní dopady, co teďka má Mika nějakou podobu, tak co vyřešíte, co jsou za tebe už ty konkrétní omezení nebo nějaké trade-offs, co biznesy budou muset přijímat, eventuálně pokud v takové přibližně podobě projde? Jo, díky za otázku. Ty ses mě vlastně ptal původně i na to, jaké témata bychom tady chtěli debatovat, a já jsem to vlastně dost jako zjednodušil, aby ta komunikace byla jasná, a řekl jsem zákaz poskytovatelů služeb souvisejících s kryptoaktivy, zákaz stablecoinů a zákaz privacy coinů. Zákaz poskytovatelů služeb souvisejících s kryptoaktivy jsem to vlastně postavil takhle dramaticky kvůli tomu, že skutečně ta regulace je ušitá na míru velkým finančním institucím. Ta compliance je heavy, ta compliance bude stát ty firmy miliony, a nevím ještě, jestli v korunách nebo v eurech. A když my se podíváme na ten český kryptotrh, jo, tak vlastně třeba můžeme se podívat do živnostenského rejstříku a můžeme se podívat, že jenom tam je zapsáno 10 000 subjektů, které poskytují služby související s kryptoaktivy. 10 000. Velká část těch subjektů jsou OSVČ, jo, to nejsou firmy, pro které je napsaná Mika, a to je to, kde oni narazí, a vlastně jakoby celý ten český trh s výjimkou pár těch šťastnějších bude zatlačen do ilegality. Jo. Tak to je to, co my vidíme. Jenom doplnění v praxi ty služby spojené s kryptoaktivy, co to je? Co je těch 10 000 živnostníků, co jsou za služby, které dělají? Jasně, nebavil jsem se s nima, nevím, co každý z nich dělá, ale v zásadě ty služby, tak jak jsou dneska definovány v AML zákoně, tak se to překrývá s tou novou definicí, která vlastně, která co se týká kryptoaktiv, tak zase přichází v té AML regulaci, šestém AML balíčku, a v té mice vlastně ty služby jsou nadefinovány, jak jsem říkal na úvodu, poměrně hodně široce, vlastně inspiruje se těmi finančně právními službami, ale jde to vlastně někdy i za hranu, a vlastně i Oldřich velmi to tam přesně jakoby vypíchl, třeba ty obavy i nakolik tam nespadne spoustu poskytovatelů, kteří už vůbec jakoby nemají co dočinění s tou regulací. Jste tam zmiňoval i otázku těžařů, provozovatelů nodů a podobně, kteří zase z principu jejich činnosti by vůbec nemohli té regulaci dostat, protože ta regulace pracuje s nějakýma škatulkama. Takže asi tak, abych nějak jako šířil dál ten doom and gloom, který tady začal František. Ten dopad bude, že skutečně ty regulované služby budou poskytovat pouze větší hráči, a je otázka, jak se s tím vypořádá tady lokální regulátor, což by měla být Česká národní banka. A to je to, kde my můžeme asi odvést tu práci a kde ještě něco změnit. Byť samozřejmě ty rozhovory na poli Evropského parlamentu nebo v rámci toho trialogu jsou hodně důležité, protože spoustu nešvarů se tam dá ještě odladit, tak ten jakoby hlavní aspekt, ten už nezměníme, tu Miku nezastavíme. A proto myslím, je potřeba, aby jednak Česká národní banka začala více přistupovat proaktivně k těm licenčním řízením, k těm poskytovatelům, přestala se právě držet toho nepomáhat, neškodit, nechránit. A je potřeba, aby my jsme implementovali tu Miku aspoň v těch možných mezích toho vstřícnějšího přístupu, například co se týká nějakých zjednodušených licenčních řízení pro stávající poskytovatele. A pak je tady ještě jedno téma, vlastně, o kterém jsme se spolu už bavili, a to je téma bankovních účtů.
kde také můžeme hodně udělat na tom českém, na té české úrovni. A to možná nechám ještě na později. Jo, super. To znamená, že pokud budu chtít poskytovat služby spojené s kryptem, někomu radit, nebo budu mít směnárnu, nebo budu mít burzu, tak jsem někdo, kdo bude regulovaný. Pokud budu kryptovexlit, tak už jsem v podstatě taky v regulaci. Františku, vy shodou okolností máte burzu, nebo CoinMaint. Jak to na vás dopadá? Jako teďka, kdybych měl mluvit za CoinMate, tak my bychom měli být nadšení, jo? Protože nám tady ubude potenciálně spousta konkurentů, protože my si věříme, že to zvládneme, jsme natolik kapitálově i personálně vybaveni, že si myslím, že ta regulace v rámci povolacího řízení pro nás nebude překážkou, ale jenom bych tedy chtěl navázat na to, co říkal Tomáš. Ta neproporcionality regulace je opravdu značná, byla to jeden, řekneme, z našich hlavních poznatků v rámci studií Tymiky, bohužel. Ta náprava úplná se nám nepovedla. Já kdybych to měl převést úplně do srozumitelné řeči, jak dneska ten finanční sektor funguje. Dneska máte nějaké teda ty směnárny, ty kryptosměnárny, jak si představ, že máš dneska i ty směnárny v tom fiat světě někde na tom Václaváku a ta regulace je opravdu velmi mírná. Musíme teda všichni dodržovat ten stejný AML zákon, ale to získání toho povolení, respektive registrace, je otázka 30-60 dnů maximálně. Potom, když někdo chce dělat, řekněme, nějaké devizové směny na nějaké více sofistikované úrovni, tak už si třeba žádá o licenci malé platební instituce, tam už to třeba může trvat i rok. Jsou tam nějaké už potom požadavky na IT vybavení, personální vybavení té společnosti, organizační požadavky a tak dále. A je to naprosto v pořádku. No a potom, když opravdu chci být nějakým velkým poskytovatelem i přeshraničním, tak si žádám o licenci velké platební instituce a to třeba může zabrat 2-3 roky, jsou tam jasné kapitálové požadavky. Takže ten trh vlastně obsahuje jednotky hráčů. Bohužel něco takového v Mice chybí. Takže vlastně na tu nejmenší směnárnu jsou kladeny ty stejné požadavky, jako když provozujete burzu, což bohužel jako se mi neví jako úplně správný. Ten trh se do určité míry uzavře a právě to může být trošku na škodě těm inovacím. Super. To mi by the way trochu připomíná GDPR, kde bylo úplně to samé, kde evropský regulátor vůbec nerozlišil, jestli mám velký biznis, který obchoduje s daty, nebo e-shop. Můžu k tomu, to je jako velmi dobrý příklad GDPR a já nejsem ten, který by tady ještě po těch letech se stavěl proti a hejtoval ho, jak bylo taky hodně v módě, ale pojďme si říct ten hlavní rozdíl mezi GDPR, které je neproporční pro SVJčka, bytová družstva, lékaře, možná i advokáty, je šité na míru velkým technologickým firmám, a rozdíl mezi GDPR a MiCou. GDPR nevyžaduje, abyste se licencovali ke správě osobních údajů. Takže to, že GDPR z velké části se dodržuje, nedodržuje čistě na papíře, není reálný problém na trhu. V případě MiCy, pokud nezískáte licenci od České národní banky, případně od evropského regulátora, bude zcela jasné, že zákon porušujete a budete se vystavovat jak administrativním sankcím, tak případně trestnému činu nepovoleného podnikání. Super. Bylo tady zmíněno problém bankovních účtů. Já možná ještě u tebe, Františku, zůstanu. Řeší to MiCa nějak? Protože já vím, že pokaždý, když se někde vidíme a bavíme se, tak se s tebou bavím o bankovních účtech a myslím si, že to je asi tvoje jedna z největších životních bolestí. Tak je to aspoň něco, kde ta MiCa může pomoct? Já bych chtěl věřit, že ano, že když budeme pod střechou s bankami a platebními institucemi pod jednou střechou, pod střechou České národní banky, tak ano, že nás bude dohlížet stejný subjekt. Nicméně, bohužel i na tom fintech trhu, kde teda ty platební instituce působí, tak i tyto licencované subjekty mají s bankovními účty problém. Když vlastně to nějak atrahujeme nebo uděláme si abstrakt toho, co vlastně ten bankovní účet je, tak je to dneska esenciální součást nejenom podnikání, ale vlastně i života v digitální společnosti. Myslím, že spousta z nás na osobní úrovni si neumí představit, že ten bankovní účet nemá. Ten život by byl
nechci říct, že nemožný, ale byl by velmi pokomplikovaný. I proto vlastně historicky tady je nějaké, řekněme už právo pro fyzické osoby na to, aby měli základní platební účet. Pro korporát, respektive pro společnosti, zatím nic takového není, ačkoliv vlastně, když se uvědomíme, tak banky mají na vedení těchto účtů monopol, to znamená nikdo jiný než banky, respektive úvěrové instituce, nemůžou být přímými účastníky platebního systému, v České republice je to Certis. Takže prostě, když bankovní sektor vyhodnotí nějaký druh průmysl jako nepřijatelný, ani to nemusí být krypto, ale můžou to být, nevím, jednou to můžou být zbraně, příště to může být potravinářství nebo uhelná energetika, tak ten bankovní účet je pro vás poměrně velmi složité získat. Mika samozřejmě může přispět v tom teda, že získáme ten punt z větší důvěryhodnosti, to znamená, že jsme prošli nějakým tím licenčním procesem a že nějaké procesy tedy Česká národní banka zkontrolovala a jsou důvěryhodné pro ten trh a správně nastavené. Nicméně v žádném nedočetl jsem se v posledním verzi toho textu, že by tam byla nějaká garance toho bankovního účtu, takže bohužel si myslím, že opět bude záležet na bankovní industrii, jak se k tomu postaví. Já souhlasím s Františkem, ty bankovní účty jsou problém, jak tu mám několik poznámek, takže první k tomu, že banky jsou součástí našeho života, tak já vždycky říkám, že banky jsou jako poskytovatele elektrické energie. Pokud mám někde dům, tak poskytovatel je povinen mě připojit, ale u banky ne. Banka mě může říct, že ne. My jsme se setkali s tím, jak v České republice, tak vím i z trhu, že to je třeba věc i ve Francii. Pokud děláte kryptobiznis, banky mají interní policies, které říkají, ne, neotevřeme vám vůbec účet. Ten důvod je AML. Ty směnárny, které to dělají teďka, jak mají dělat, tak už jsou podléhají AML regulaci. To znamená, že jestliže Mika bude přijmuta, to riziko jako bude furt stejné. Takže z téhle rovnice jako vyplývá, že ty banky by vlastně neměly změnit jako přístup k tomu, jestli někomu otevřou nebo neotevřou účet. Dále v Mice v jednom propouzlu, je to konkrétně propouzl z Evropského parlamentu, tak jedno pravidlo říká, že pokud jste burza, tak musíte mít bankovní účet na vaše jméno. A to začíná přinášet podstatný problém, protože ve chvíli, kdy vás bankovní sektor bude bojkotovat jako celkově, tak nebudete moc jako prostě provozovat svoji burzu. Tudíž, aby se tenhle problém vyřešil, tak se musí zkrátka do zákona výslovně napsat, že pokud máte licenci podle MIKY, tak banka vám musí otevřít účet, pokud poskytuje bankovní služby biznisům. To si myslím, že je řešení, protože když se člověk nad tím jako zamyslí, tak máme tady segment trhu, ten segment trhu je legitimní, a přece nemůže být jako programově zkrátka vyloučen tím, že vám banky nebudou otvírat účet. Teď to prostě jako není možné. Takže já doufám, jako, že se to změní. Něco podobného jsme mohli vidět u fintechu. Fintech taky dříve měl tenhle problém. Takže já doufám, že se to změní. A ještě třetí dodatek, že možná stojí nad zamýšlením, jestli taková praktika bank, když programově blokují biznisy, jestli je vůbec legální. Ale to je jako otázka k diskuzi. Můžu doplnit tady, naprosto souhlasím, co tomu zaznělo. A jestli ta praxe je legální nebo ne, už se objevují rozsudky v Evropské unii, nebo například v Holandsku, rozsudek Nejvyššího soudu, dospěl k tomu, že skutečně uzavřít právnické osobě bankovní účet pouze na základě nějaké domněnky bez zdůvodnění je nezákonné a skutečně nějakému holandskému saunovému světu, který teda měl nějaké asi odůvodněné problémy na počátku, se podařilo asi po 5 letech soudních tahanic donutit ING k tomu, aby mu bankovní účet znovu otevřela. Takže
jde to i bez regulace, pokud jsou, řekněme, soudy a regulátor proaktivnější, ale půjde to i s regulací. A myslím si, že přesně ta Mika a ten fakt, že ty subjekty budou nově zalicencované, nejenom, že dodržují AML požadavky, ale budou mít i ten štempl od regulátora, by mohla být příležitost do zákona skutečně prosadit tu povinnost, a když ne povinnost, tak dejme tomu povinnost odůvodnit, proč ten bankovní účet není tomu danému biznisu otevřen, tak aby ty banky přestaly k těm poskytovatelům služeb souvisejících s kryptoaktivy přistupovat diskriminačně, paušálně na základě toho, máte něco s kryptoaktivy, co dočinění, účet vám raději neotevřeme. Ne, budou se muset skutečně seznámit s tím, jak to daný subjekt dělá a v konkrétních případech odůvodnit, že ten účet neotevřou nebo zavřou. A my už podobnou úpravu máme dokonce v zákoně, takže to není nic revolučního. Máme ji v zákoně o platebním styku ve vztahu k platebním institucím. Druhá věc je, že ta úprava nefunguje úplně stoprocentně, ale ta povinnost těch bank tam je a je to podle mě zcela legitimní od nich žádat, aby přistupovali nějakým způsobem individuálně ke svým klientům a klást na ně určité vyšší nároky, protože ne každý si tady v té republice může otevřít banku a poskytovat takhle zásadní službu. Já ještě doplním takovou praktickou, aby si to diváci mohli představit. Když třeba řešíme s klienty, že spouští nějaký kryptoprojekt, tak v podstatě první věc, jedna z prvních, na kterou se ptáme, je, jestli potřebují bankovní účet a v jakém rozsahu, protože to je biznisově strašně podstatný a teďka už vznikají biznisy, kdy od začátku se designují tak, aby v žádném svém části nepotřebovali bankovní účet, případně ta struktura pak vypadá tak, že tam, kde potřebuju bankovní účet, protože potřebuju platit svoje dodavatelé, platit ajťáky, co to vyvíjí, tak mám samostatnou vývojovou společnost, která nemá s kryptem nic společného, kde prostě v žádné části toho vývoje nesmí zaznít vůbec, že se věnuje kryptu, prostě vyvíjí software. A pak typicky mám nějakou velmi často offshore entitu, která už s kryptem nakládá a oni spolu mají prostě obchodní vztah. Takže to, že nezvládnu otevřít bankovní účet, tak má tyhle potom biznisové konsekvence, které prodražují celý proces a nutí ty biznisy stavět tu strukturu super komplikovaně. Já bych se ještě doptal Ondřeje, řešilo se to vůbec, protože ten bankovní účet, to je asi číslo jedna, co řeší biznis. Když budete chtít platit DPHčko, tak to máte platit. Máte zároveň mít uvedený bankovní účet. To znamená, bylo to vůbec v nějaké části v diskuzi, že by nějaké právo na bankovní účet mohlo být, nebo to Miku úplně minulo? Tak v těch diskuzích to zaznívalo, ale je pravda, že já to jako velmi vlastně často slyším v zásadě jenom v České republice. Pak jsou teda některé jako jednotlivé případy, o kterých jsme byli informováni jako z jiných zemí, ale například s dalšími kolegy jako z Evropského parlamentu, a i když jsem to konzultoval vlastně s členskými státy v radě, tak jako ten fenomén vlastně nepovažovali za tak významně, jako tržně významný, že by k němu potřebovali specifickou regulaci. Takže to, co já tam jako vnímám a vlastně i z těch diskuzí s evropskými platformami a s evropskými asociacemi, vlastně zazníval třeba ten požadavek právě z fintechové scény a tak podobně, ale je opravdu, jako řekl bych, velmi limitovaný na některé bankovní trhy. A myslím si, že já tady vidím jako vlastně nebo doufám v podobný vývoj, jako tady padlo, že ve chvíli, protože dneska řada těch důvodů, které banky uvádějí, jsou prostě irrelevantní. Jo. Jedna věc je právě otázka režimu proti praní špinavých peněz a financování terorismu, kde samozřejmě, a pokud bude schválen ten šestý balíček, tak tam v podstatě už bude jakoby plnohodnotný rámec i pro kryptoaktiva a poskytovatele služeb kryptoaktiv. Bude každopádně robustnější než to, co je teď v té páté směrnici, kterou si navíc členské státy vykládají po svém. A to je jedna věc. A druhá věc, že ve chvíli, kdy se bude jednat o licencované subjekty,
v rámci toho nařízení, tak vlastně ty banky nemají relevanci toho argumentu, že se jim zvedá vlastně riziko a že s tím se dostávají do situace, kdy vlastně obchodují nebo budou poskytovat služby subjektům, které mají vysoce rizikové aktivity. Ale já jsem vnímal ten návrh, vlastně, který tady dával Oldřich. Umím si představit to nějakým způsobem do toho textu jako vpravit. Je ale otázka potom nějakého rovnocenného tržního přístupu. To znamená, zdali, řekněme, sektorově zaměřený nástroj, jako je MiCA, má vlastně stanovit povinnost pro jiné finanční instituce poskytovat nějaké typy finančních služeb. Já si osobně myslím, že se to dá se to tam postihnout, ale podle mě to nebude tou povinností. Ale pak je otázka, protože my aktuálně ještě diskutujeme ostatní návrhy v oblasti finanční legislativy na evropské úrovni a je otázka, jestli to nevložit tam opravdu jako obecný princip, to znamená, tak jak to vnímáme u těch běžných utilities, jako je elektřina, voda, dneska už i internet, vlastně právo na to mít možnost být připojený k internetu, tak podobně vlastně ustavit to právo mít to, co mají vlastně de facto fyzické osoby, protože jo, tam jsou povinnosti pro banky poskytovat bankovní účty, běžné účty takového typu, aby byly v zásadě přístupné všem občanům, tak nastavit něco podobného právě pro podnikatelské subjekty, aby bylo zřejmé a v zásadě podle mě to přesně zapadá i do té podpory vlastně rozvoje digitálních financí a obecně poskytování digitálních finančních služeb v Evropské unii, protože neumím si představit na 100% podporu digitálních financí, aniž by tam byla možnost nebo provázanost s těmi tradičními finančními institucemi a s možností mít účty. Takže já si myslím, že i kdyby se to nepodařilo plnohodnotně odrazit v tom nařízení MiCA, tak bych hledal ty další cesty v těch jednak otevřených anebo připravovaných legislativách, které se budou diskutovat a tam ten princip vložit. A jenom ještě poslední bod, otázka regulace, povolování, licencování. Tam těch verzí je aktuálně několik, opravdu bavíme se o tom a je to třeba jedna z věcí, kterou já jsem oponoval ve verzi Evropského parlamentu, že by poskytovatelé služeb kryptoaktiv měli být licencováni na úrovni Evropské agentury pro dohled nad cennými papíry. To se mi zdá jako velmi nepřiměřené. Nicméně tato otázka je stále ještě v diskuzi. Já se kloním opravdu k tomu, aby tím hlavním kontaktním bodem byl ten národní regulátor a myslím si, že i s ním potom v návaznosti třeba na přípravu nějakých doplňujících předpisů v rámci MiCA, ať už to budou různé delegované akty nebo regulatorní standardy, si stanovit to, že i ten regulátor bude schopen dohlížet na poskytování těch finančních služeb právě pro vlastně podnikatele v krypto. No, protože to si myslím, že je taky další cesta, jak to dostat do té právní sféry nebo do té legislativy jako nějakou povinnost. Děkuju. Posuneme se k dalšímu tématu a já, Ondřeji, zůstanu u vás. Vy jste říkal, že to, co se diskutovalo, tak ve výsledku zaznívaly dvě věci a jedna z nich byl, že regulátora nejvíc trápí stablecoiny. Proč je stablecoin zrovna to, co je největší trn v patě regulátora a proč je to něco, na co ta regulace hlavně směřuje? Tak já myslím, že už jsme to tady naznačili, pod jakým dojmem, v jakém kontextu vlastně byla finalizována to nařízení ze strany Evropské komise. Otázka obecně těch asset reference tokens, tak jak se k ním vyjadřuje MiCA nebo e-money tokens v podobě těch stablecoinů, tam je považována za zásadní a já si myslím, že tady velkou roli sehrály i konzultace právě s regulátory vlastně řekněme měnového trhu nebo bankovního trhu. Pokud sledujete vyjádření například představitelů Evropské centrální banky, tak tam si myslím, že to zaměření
proti nějakému masivnímu rozvoji těch stablecoinů je poměrně jasně čitelné. Těch důvodů je několik, je tam velká obava o to, že by v podstatě privátní stablecoiny mohly vlastně nahradit nebo do jisté míry konkurovat těm běžným fiat měnám, které jsou vydávány bankovními institucemi, respektive centrálními bankami pod kontrolou státu. Znějí tam obavy o obecně možné negativní dopady na měnovou stabilitu, finanční stabilitu a tak podobně. Na druhou stranu, když se dnes podíváme například na inflační vývoj v rámci Evropské unie, tak myslím, že u řady běžných spotřebitelů a občanů vyvolávají v tuto chvíli velkou nedůvěru i ty běžné měny, takže je to do jisté míry možná odraz toho, že jedny z těch hlavních subjektů, které se k MiCA jako takové vyjadřovaly, a tam opravdu doporučuji stanovisko Evropské centrální banky někdy z podzimu 2020, které reaguje právě na vydání MiCA, kde se opravdu centrální banka staví do pozice vlastně de facto arbitra, který rozhoduje o tom, zdali jakýkoliv stablecoin by mohl být nebo nemohl být připuštěn do obchodování. Pracuje se tam s termíny jako závazné právní stanovisko před vydáním například nějakého stablecoinu ze strany Evropské centrální banky, po případě jiných centrálních bank zemí, které neplatí eurem. Tak tam si myslím, že ten trend je jasný a osobně se ho dávám do spojitosti vlastně s přípravou digitálních měn centrálních bank jako jisté protiváhy. A i v těch diskuzích, a řada kolegů se s tím ani netají, že vlastně vidí jako odpověď obecně na rozvoj kryptoaktiv, především tedy globálních stablecoinů, vidí jako odpověď centrální banky a jejich digitální měny. A musíme říct, že třeba digitální euro a ten projekt, kterému se věnuje Evropská centrální banka, je za poslední roky výrazně akcelerován. A myslím, že ta spojitost je tam naprosto evidentní. Pěkně, děkuji moc. Pánové, máte ještě něco ke stablecoinům? Já bych to jenom potvrdil, v Číně zakázali stablecoiny otevřeně, my to děláme takovou jako elegantnější, plíživější cestou, jenom jakoby, aby tomu všichni rozuměli, vlastně to, že ten stablecoin nesplní vlastně to licenční řízení v Evropě, což prostě spoustu těch stablecoinů, a nemusí to být jenom algoritmické stablecoiny, ale i stablecoiny, které třeba nenabízejí směnu jedna ku jedné, tak to, že ty stablecoiny nebudou zalicencovány v Evropě, znamená, že vlastně ani ti licencovaní poskytovatelé služeb souvisejících s kryptoaktivy nebudou moc na takové stablecoiny sáhnout. Takže skutečně to znamená to, že ty Tethery a USDC a všechny tyhle ty dolarové stablecoiny, který se z velké části asi hned tak nezalicencují, byť můžou být nějaké vlaštovky, tak v Evropě nebudou na tom oficiálním trhu. Já bych ještě ke stablecoinům dodal, že pár věcí v MiCA je nebezpečných, nebezpečných vůči stablecoinům. Je tam třeba zákaz poskytovat úrok na stablecoinech, což když se podíváte na trhu, je spoustu produktů, kde se generuje interest, úrok na stablecoinech. Takže to si myslím, že je první věc. Druhá věc je, když jste jeden z těch typů stablecoinů, konkrétně Asset Reference Token, se tomu říká, tak teďka tam v jednom tom propouzlu je napsaný, že pokud dosáhnete určitých thresholdů, tak musíte zakázat vydávat ty tokeny. A ten threshold momentálně, co byl propouzovaný, bylo 1 000 000 transakcí za den a 200 milionů euro jako v hodnotě těch stablecoinů, což je strašně nízko. Já, když jsem to třeba aplikoval na UST tehdy, tak samozřejmě UST bylo mnohem výš, jako přes ten threshold, ale i ostatní stablecoiny. Takže to si myslím, že může teoreticky vytvářet problémy. Dále tam bylo v několika propouzlech, že na oba typu stablecoinu, jak Asset Reference Token, tak e-money token, že tam bude redemption right, to znamená, že budete mít opravdu jako právo požadovat po nějaké entity, aby vám za jeden token vrátila třeba jeden dolar,
což zase neodpovídá některým stablecoinům, pokud jsou třeba decentralizované. Jak je tam nějaká entita konkrétní, která mi jako navrátí ten dolar? Není tam. Takže myslím si, že ohledně stablecoinu by tam měla ještě probíhat nějaká jako hlubší analýza a diskuze, jak by to mělo být regulováno. A samozřejmě ten propad Terry Luny, co jsme viděli poslední měsíc, tak je velká diskuze o tom, jestli by Mika dokázal vlastně ten kolaps, tomu kolapsu předejít. A moje odpověď je, že ne, protože ten tým byl v Asii, takže tam, co by Mika regulovala. A mně vyšlo, že ve dvou ze těch tří proposalů by znamenalo, že centralizovaná burza by nemohla nabízet UST, ale zároveň, pokud by někdo chtěl přes DeFi koupit UST, tak by mohl, protože to je DeFi, tam nikoho nejde regulovat, jo? Takže možná by to zabránilo to, že by někteří spotřebitelé nepoužívali UST, což by bylo fajn, ale zároveň, kdo by chtěl, tak by to mohl používat. No a pak je k tomu samozřejmě návazná otázka, jak k tomuhle třeba jako předejít do budoucna, nějaký decentralizovaný stablecoin, jak k tomu přistoupit. A já třeba si osobně myslím, že by EU v budoucnosti mohla přemýšlet o třeba ratingových systémech, že by dělala analýzu trhu a pokud by někdo vydával nějaké DeFi produkty, služby nebo stablecoiny, tak by klidně někde mohlo být napsáno, tenhle produkt, tenhle stablecoin má rating AAA a já vím, že je dobrý. A naopak, když budu vědět, že má D nebo že nemá žádný rating, tak budu vědět, že je tam velké riziko. Tohle může být jako jeden z přístupů, jak v budoucnosti přistoupit k decentralizovaným stablecoinům. Já bych si možná jenom dovolil doplnit všechno, co tady zaznělo, je absolutní pravda. Vztah regulátora a ke stablecoinům vlastně odráží ty tendence, řekněme, nějakého monopolu na vliv na monetární systém, což je pochopitelné, má to nějaké historické konsekvence. Nicméně ten zákonodárce nebo ten regulátor si neuvědomuje, nebo možná už teď ano, že svět kryptoaktiv je globální. To znamená, pokud ty podmínky u nás budou nastavené natolik restriktivně, že legitimní stablecoin projekty, které možná mohou být lepší než, řekněme, ten stablecoin v tom fiatovém světě, jako je koruna nebo euro, nebude možné vydat tady, tak se vydá například jako teda v Asii a ty lidi samozřejmě se na takové platformě, na takovém projektu budou chtít podílet. Nicméně úplně zmizí to primární, co by ta regulace měla přinést, a to je ochrana toho spotřebitele, protože samozřejmě tam si už evropský regulátor do Asie nebo do Ameriky si rozhodně nesáhne. Děkuju. Oldřichu, ty jsi naťukl DeFi. Můžeš nám nějak objasnit, co vlastně, jak vlastně Mika v aktuálním znění dopadne na DeFi a co to bude mít za reální následky, protože v DeFi já asi těžko vydám nějaký white paper, nebudu mít vůbec koho, kdo by ho vydal. Zároveň některé projekty už běží, CoinMate má zalistovaný DAI. Jak vlastně ta linka mezi nějakým centralizovaným světem a DeFi se změní ve chvíli, kdy bude Mika přijata? Tak tam je několik rovin. Tak já začnu tou první, a to je vydávání tokenů. V těch některých návrzích Miky to je adresované, že se připouští, že by tam třeba token mohl pocházet od nějakého DA, nebo že by to byl nějaký decentralizovaný token. A je to asi z toho důvodu, protože ten, kdo bude zkrátka požadovat, aby ten token byl tradovaný na nějaké burze, tak bude mít povinnost zveřejnit ten white paper. To znamená, že a je to pouze jako notifikace, takže tam to zřejmě by mohlo fungovat. Ale já tam jako vidím problém u vyloženě DeFi services, protože Mika o nich v podstatě mlčí. A já jsem to viděl na trhu u projektu. Je founder, zakládá si svůj projekt a teďka řeší, já tady vydám token, pak budu tady ranovat nějakou decentralizovanou burzu, co mám udělat, abych nešel do vězení v podstatě. No, DeFi je teďka jako v regulatorní šedé zóně, protože
Pokud je plně decentralizovaná ta služba, tak koho budu regulovat? Tam není nikdo, koho bych reguloval. Jenže co je plně decentralizovaná služba? Kde je ta hranice? Viděli jsme první vlaštovky třeba v USA, kde byl případ SEC, Securities Exchange Commission, versus founder Ether Delta, což byla burza, která jela na Ethereu, používala smart kontrakty. Nicméně ten founder, jmenoval se pan Coburn, měl poměrně vliv, co se na té burze dělo, mohl určovat třeba výši fíček. A SEC tehdy řekla, že je jedno, jakou technologii já používám, protože jde o tu skutečnou kontrolu nad tou platformou, kterou opravdu ten člověk měl. Takže musel, myslím, zaplatit nějakých $388,000 v settlementu a dál se to neřešilo. No a teďka zpátky k té Mice. Tak Mika to neřeší. Já si myslím, že by Mika potřebovala si nějakým způsobem říct a definovat, co jsou decentralizované služby, kryptoslužby, a pak říct, že pro vyloučení všech pochybností jsou mimo působnost Miky, protože Evropská komise, když navrhovala tu Miku, tak nechtěla regulovat DeFi. Oni teďka pracují na způsobu, jak k DeFi přistoupit, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že část buď to regulátorů nebo společnosti může být jako negativně nastavená vůči krypto, tak já vlastně jako nevidím důvod, proč by to nařízení, když ho máme úplně nové, proč by nemělo být jako velmi jasné v tom, že DeFi je out of scope, mimo regulaci. Že by řeklo v podstatě, že například ten, kdo votuje v DAO, že je mimo regulaci, nebo ten, kdo vypustí kód na blockchain, to znamená, že deployne, jak se říká, smart contract do blockchainu, že to není poskytování služeb, nebo že poskytovatel RPC nodu nebo validátoři, že jsou out of scope. To si myslím, že je důležité. A myslím si, že velký problém, který projekty řeší, je, když máte DeFi službu, tak máte backend, což jsou ty smart kontrakty, které běží na blockchainu, ale pak máte frontend, což je webová stránka, přes kterou přistupujete a uživatel interaguje s tou DeFi službou. A teďka někdo konkrétní spravuje tu stránku, dává tam ikony, dává tam pole, které pak můžete vyplnit a pak uděláte transakci. A teďka je to poskytovatel jako kryptoslužby nebo není? Já jako vlastně nevím. A já bych si přál, aby tady tihle vlastně developeři a budovatele těch APEK, aby měli, my tomu říkáme regulatory clarity, že prostě ta regulation se na ně neaplikuje. A to si myslím, že by mohlo být. Bylo by super, kdyby jsme to v Mice byli, ale nevím, jestli to tam bude. Na druhou stranu, pokud to v Mice nebude, tak Mika o tom bude víceméně mlčet. A teďka asi to bude dál v té regulatorní šedé zóně a dál ti foundři budou dělat různé akce, aby vlastně mitigovali riziko, že budou regulovaní. A pak to bude směřovat samozřejmě k tomu, že ty entity, které budou za těma DeFi službama, tak budou v offshorech nebo budou anonymní. Asi je to o tom, kam se chceme vydat, ale já bych si přál, aby jsme si prostě nalili čistého vína a prostě řekli, DeFi je out of scope. To určitě, já jenom doplním, co je obecně na DeFi zajímavý, je to, že je to v šedý zóně, co se týče většiny právních problémů, protože třeba pokud já jako fyzická osoba budu interagovat s DeFi a půjčím si od nějakého protokolu, tak od koho jsem si půjčil? Jo? To je třeba problém, který není řešen a který se řeší buď tak, že protože pokud jsem si od někoho nepůjčil, tak co to teda je? Protože většinou potřebuju nějakou stranu, se kterou závazek uzavřu. Jak se to potom řeší? Tak, že se dělá mix toho, že mám něco, co funguje na DeFi a pak mám třeba entitu, která vystupuje jako ta, co to koordinuje, na kterou já můžu nějak stokově doplout, že od ní jsem si půjčil a ta klarita, o který mluvil Oldřich, tak by byla potřeba ve strašně moc věcech v DeFi, protože aktuálně je to
nejdivočejší část divokého západu, co se v kryptu děje. Pánové, Tome, máš k DeFi doplnění? Nebo se můžeme posunout dál? Já jenom si můžu zareagovat na Oldřicha. Já osobně bych teda preferoval, a myslím, že k tomu směřuje ta dohoda, aby DeFi nebylo součástí MiCA. Má to prostě řadu problémů, na kterých myslím, že v tuto chvíli ani nejsme připraveni je řešit nějak smysluplně. A to je jedna věc. A druhá věc, to, co jsem já viděl jako návrhy od různých kolegů, co by mělo být DeFi v MiCA, to v zásadě znamenalo zákaz DeFi. Od registru vlastně subjektů, které nesplňují pravidla, od nemožnosti autorizace, nemožnosti licencí a tak podobně. To tam naštěstí se podařilo nějakým způsobem eliminovat, takže já se spíš bych se držel toho řešení v tuto chvíli na úrovni MiCA, toho hlavního nařízení DeFi nemít jako součást vlastně toho záběru těch věcí, kterému se MiCA věnuje, ale, a to je to, co právě teď probíhá, vlastně my jsme se to snažili přesunout do takzvané zprávy o plnění, naplnění MiCA, která se třeba, myslím, že někdy v období 3 až 5 let po vlastně období, kdy vejde MiCA v platnost, tak Evropská komise zpracuje zprávu, kde bude hodnotit dopady a kde bude hodnotit, jak vypadá. Tam se tomu můžeme věnovat a zároveň tedy komise připraví. A já osobně si myslím, že by bylo vhodnější přesně to právní ujasnění udělat v předpisu, který je o něco nižší než MiCA. Z jednoho prostého důvodu, pokud třeba komise vydá nějaká vodítka nebo nějaká doporučení, tak oni se dají velmi rychle měnit v čase a dají se upravovat podle toho, jaké jsou třeba aktuální problémy. Pokud bychom to měli v MiCA nařízení jako takovém, tak my se vystavujeme riziku, že vlastně zafixujeme trh podle nějaké současné podoby a budeme toho schopni změnit třeba až za 5 nebo za několik let, až se bude dělat opravdu jako třeba revize toho nařízení. Takže já si myslím, že právě třeba tyhle ty technické detaily o tom, co jako vnímáme jako DeFi, kde jsou různé hranice, jak pojmout jednu nebo druhou stranu, tak tam bych raději viděl nějaký předpis na pracovní úrovni, který by opravdu jako technicky toto upravoval a nemuseli jsme jít tím opravdu celým dlouhým legislativním procesem, kde hrozí možná třeba ještě i větší rizika, než třeba teď možná ta úvodní nějaká právní nejasnost. A my se navíc bavíme o tom, že komise by měla do té doby, než plně vejde MiCA v platnost, to znamená někdy na rozhraní těchto 24-25, přijít s tím, jak ona si představuje vlastně oblast DeFi v rámci té regulatoriky. Takže myslím si, že i z hlediska poskytovatelů by tam mohl být čas na to vlastně se přizpůsobit tomu, kam se to nařízení bude směřovat. Já možná k tomu teda jenom doplním takovou představu nebo vizi. Je možné, že ta MiCA jako paradoxně právě pušne ten trh k těm DeFi řešením. A to nehledě na to, jestli vlastně tam bude jako výslovná výjimka, nebo nebude. Prostě lidi budou ty služby stále hledat, to úročení budou chtít a budou chodit na ty DeFi platformy, a to třeba i ti, kteří předtím šli za tím českým SROčkem nelicencovaným. Takže jako je otázka, jestli skutečně MiCA takto zadními dveřmi nepřinese ty levnější a rychlejší služby, co slibuje, ale je jasné, že ne asi bezpečnější, protože na tom DeFi, kdo přijde o své coiny, tak těžko bude, kde potom samozřejmě, jak víme, hledat náhradu, těžko bude kohokoliv žalovat a popotahovat k odpovědnosti. Super. Já se ještě trošku vrátím, protože to souvisí k bariéře vstupu. My jsme se tady bavili o tom, že tady máme 10 000 živnostníků, o tom, že CoinMate bude muset projít nějakým procesem, zároveň o tom, že ti, kdo nebudou chtít projít procesem, tak prostě si založí za pár tisíc dolarů offshoreku a pojedou to v nějaký šedý zóně na nějakou offshore společnost. Františku, já jsem se chtěl zeptat, řešili jste už, kolik vás to bude stát energie, námahy, co vlastně všechno vy budete muset udělat, abyste zůstali compliant? No, časově bychom začali teď. Vlastně ta licence, kterou my si v rámci CoinMate budeme muset žádat, je obchodník s cennými papíry, jenom abych to připodobnil nějak časově,
takových entit vznikají v České republice jednotky. Ty řízení můžou trvat i několik let, takže je otázka, zda to přechodné období 18 měsíců od vlastně zveřejnění nařízení MiCA bude pro regulátora dostatečný. Já pořád věřím, že ano. Nicméně máme tady velmi jako nepříjemnou vzpomínku z trhu nebankovních poskytovatelů spotřebitelských půjček, kterých taky bylo snad několik desítek, možná stovek tisíc. Po přijetí regulace teda došlo k maximnímu prosekání toho sektoru poměrně jako asi správnému na 83, nicméně Českou národní banku to zaměstnalo natolik, že několikrát musela prodlužovat vlastně ty lhůty pro to, kdy já bez licence můžu poskytovat tu činnost. No, takže my začínáme dnes, takže časově ta příprava může trvat i rok, jako na tým plně dedikovaných lidí, protože to se netýká jenom regulace, ale samozřejmě technického nastavení, obchodního nastavení, komunikace s tím regulátorem. Regulátor taky dneska dost často neví, jak si ty jednotlivé, řekněme, ustanovení vyložit, takže to bude takové vzájemné učení. No a co se týče peněžně, tak se pohybujeme, to jsou podle mě řádově vyšší jednotky, nižší desítky milionů korun, co znamená pro burzu získání takového typu povolení. Super, děkuju moc. My už máme posledních pět minut. Já bych se chtěl zeptat ještě na závěr Ondřeje, jestli co my, kdo jsme tady všichni, vlastně můžeme udělat pro to, aby to bylo, když už ne dobrý, tak aspoň ne tak špatný. Myslím tím, co můžu udělat já nebo kdokoliv z diváků, jaký tlak může vyvinout, nebo co může být postup, jak to můžeme ovlivnit my, obyčejní smrtelníci. Já myslím, že všichni jsme obyčejní smrtelníci. To, co se ukazuje, že opravdu funguje z těch některých dřívějších problematických bodů, je opravdu aktivní angažmá, například skrze sociální sítě, blogy, opravdu nebát se oslovovat napřímo nás, vlastně ty poslance, kteří na to téma sedíme u stolu vlastně s radou a s Evropskou komisí a se poukazovat na to, kde jsou ty problematické body, které tam vnímáte a co to může pro vás znamenat, protože jako ve chvíli, kdy sedíme kolem toho jednacího stolu, tak každý argument je dobrý. Pokud je relevantní a pokud je prostě dobře vystavěný, tak může zafungovat. Ve chvíli, kdy ty argumenty máme a máme je od lidí, kteří vlastně se tou činností zabývají dennodenně, mají nějaké obchodní plány, vize, chtějí někam třeba ten biznis směřovat a mají pocit, že to tam není odraženo správně nebo reflektováno tak, aby si to představovali, tak je ta nejjednodušší cesta je nám to sdělit. A musím říct, že z některých těch masivních kampaní to funguje. Samozřejmě dá se obrátit na mě, ale určitě i na další kolegy, kteří tam sedí. Různé twitterové kampaně a tak podobně fungují velice, velice dobře. A jde opravdu o to snažit se o maximálně věcné argumenty, které opravdu mohou jaksi posunout tu debatu někam tam, kde byste ji chtěli směřovat. Samozřejmě těžko budeme teď měnit, řekněme, nějaké základní principy. Jo? To znamená, asi už nezměníme to, že bude potřeba licencovat poskytovatele služeb, ale můžeme licencovat tak, anebo můžeme licencovat úplně jinak. Můžeme zohlednit to, o jaký typ služby se jedná. Můžeme zohlednit to, jestli ten proces licencování bude probíhat na úrovni evropských orgánů nebo národních orgánů. A tak podobně. A potom si myslím, že stojí za to, pokud se to dá, tak organizovat různá expertní setkání. Může to být v takovém širokém počtu, může to být i v menším počtu a vlastně diskutovat tu problematiku. Vy jste tady vlastně v jedně z těch otázek měl dotaz na tu erudici, na kompetenci těch lidí, kteří o tom rozhodují. A já jsem se tady snažil poukázat na to, že je velmi různá. Ale já myslím, že právě jako různé typy setkání, různé typy vysvětlování, různých analýz a tak podobně, jako mohou těm lidem tu nedostatečnou třeba znalost doplnit a poukázat právě na to, co to potom v praxi může znamenat. Takže já si myslím, že jako tohle je komunita, která je velmi aktivní v online světě, je velmi aktivní všemi různými prostředky, takže
to bych za sebe měl jako sdělení, jestli cítíte nějaké konkrétní problémy, kde vás může prostě tlačit bota, kde to opravdu může znamenat nějaký fatální problém z hlediska věcí, které děláte, které vás baví nebo kterými se zabýváte, tak nám je dejte vědět. A pokud to půjde, tak já je třeba na ten stůl dám. Neříkám, že vždycky uspěju, protože je to opravdu o tom, kdo má jakou většinu, jak se k čemu kdo staví, ale minimálně je potřeba, aby ty argumenty tam zazněly. Protože bez toho budeme opravdu jako v riziku, že půjdeme po věcech, které nejsou třeba tak důležité, anebo jsou spíš opravdu jako ve formě těch politických deklarací, ale nevidíme tam ty důležité věcné návaznosti a různé technické aspekty, které to pak může způsobit, a to je z mého třeba pohledu naprosto důležité, abychom to byli schopni popsat a uchopit. Perfektní, děkuji vám, pánové, my už jsme s časem u konce, už na mě mávají, že přijdou další speakři. Z toho, co jsme plánovali stihnout, tak jsme stihli malou část, nicméně je dost možný, že pánové tady budou i nadále chodit, takže případně můžete odchytnout a dodiskutovat s nima nějaké podrobnosti nebo nějaké otázky, co by vás zajímaly. Děkuju moc za pozornost, jsem rád, že jste to vydrželi na regulatorním tématu, který je určitě méně fancy než NFTčka, až do konce, a užijte si oběd, jestli půjdete.